Krásný den, ahojte patrioti, vítám vás u našeho dalšího podcastu Rožní, kde si posvítíme na podnikání Moravskoslavském kraji. Stále je tady opět můj drahý kolega Martin Hykel. Martine, ahoj. Nazdar. A dále tu už není nikdo. <laughs> Dneska jsme tu jenom my dva, o tom máte tu větší příležitost se dozvědět něco nového. Nechtěli jsme tady být jenom my dva, ale to se tak někdy prostě stane, že to hostovi nevýjde na poslední chvíli, tak potom musíme zaskočit my a náš improvizační talent. Ale to vůbec nevadí, protože jsme si řekli, že tuto příležitost teďka využijeme pro to, aby jsme nás dílali, co je u nás nového, co se děje u třech advokátů, co se děje u nás ve firmě, ale taky i o tom, co se plánuje na další setkání Patriotu, které už bude No, ještě, ještě to nějaký čas potrvá, ale listopad bude tady za chvilku, takže chceme trošku nazdílet ty okamžiky, kdy jsme mohli být s našimi řečníky, mohli jsme je trošku poznat, pot, potkat, popovídat si s nima a na co se máte těšit, takže vás trošku chceme na to navnadit. Ještě si říkal, že uděláš se mnou tu členskou schůzi. Členskou schůzi. Tady Martin se, se stát partnerem Patriotu, takže... takže... Je to už jsem snad, ne? Ne, ty jsi jenom členem, jo, takže... Neboj se, na ty peníze tady taky dojde slovo ještě. Kolik se máš připlatit za partnerství? A my, tak jsme aspoň takový speciální člen, ne? No, to, však... to si myslí každý, že je speciální člen, bohužel, jo. <laughs> ale, ale ano, jste speciální člen, vy jste, vy jste takový zvláštní. Říkáš každému, že? Může. Tak když už jsme u vás teda, tak ty jsi chtěl nazdílet, že jste začali řešit něco jako <coughs> vize střeha advokátů, že? No, tak ty, nechtěl jsem to úplně nazdílet, ale ty, když už si o tom začal, tak se o tom asi pobavíme. Uh, ne, že jsme to teď začali řešit, ale my v rámci nějakého z uh, našeho stabilizačního roku, který jsme si stanovili, ale že letos bude a děje se to zatím, tak uh, krom toho, že si nějak jako nastavujeme, přenastavujeme interní procesy, protože už nás je docela dost na to, aby jsme to dělali tak nějak... Koliváze Kolik jako... vás je teda? Já myslím, že 13 nás je teďka, no. 13, mm -hmm. A už to prostě nejde dělat tak pankově, jak jsme to dělali doteď, takže takže spolu s Mirkem Markem uh, z New Dimension řešíme nějaké nastavení. Můžu to tady dělat? No, takové no reklamy. samozřejmě, my si, M M M Marek je taky náš nám taky si ho za to je v pohodě jo. úplně. Takže, takže nastavujeme nějaké interní procesy a krom toho jsme došli k tomu, že bychom měli si nastavit nějakou uh, vizi. My jsme samozřejmě měli vizi, když jsme před pěti lety uh, začínali firmu. Uh, Vy jste jenom pět let? No, my jsme, jsme měli vizi, pět let. Myslím si, nějaké... že jste už starší? Jakože vypadám starý, nebo? No, tak... Ne, tak my jsme, my jsme, tak nějak, kolik my budeme mít desáté výročí a co myslíš, že jsme začali nějak podobně, stejně, ne? No tak ne, no. Jsme měli teďka v zimě pět. Zase mám deprese. No, takže uh, my jsme nějakou měli a Mirek přišel s tím, že bychom ji mohli aktualizovat, taky jsme měli nějaké hodnoty, to dneska mají všichni, tak to jsme taky jako nějak aktualizovali a bylo to docela dobré, no. Překvapivě jsme se docela dost shodli, s, s klukama v tom... – Takže jak... budete stále tři advokátí, nebude jeden nebo dva? – Ne, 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 no. ne, ne, navždy. <laughs> ne, takže to... Ale počkej, tak já jsem to totiž viděl i u tebe, tak proto jsem chtěl, že vždycky, když jsem u tebe v kanclu, tak tam vidím ten obrovský plagát uh, vize na stejné lodí 2030, kolik vy tam máte? – No, 2030 jsme jsme dávali. – 2030? A jak dlouho? To už máte taky dlouho docela, ne? – No, my jsme to měli jako téma jednoho setkání patriotů, tak jsme si řekli že to se uděláme u nás, u nás, pro firmy. No. A dělali a jste, jste to, sami, super. nebo vám to někdo jako no, no... že my Takhle bez toho my jsme... moderátora musím říct... No bez, bez moderátora je to takové blbé, jo? ale třeba mám výhodu, že s Martinem my jsme takoví ti, fanatici možná přes tyhle ty věci, že my jsme s tím načuchli v té neziskovce, kde jsme se s Martinem potkali, takže tam tomu běžně takové to mise, vize, hodnoty, jo? a teďka hodně jsme tam dost žrali už jako za našich mladých let, takže jsme s ním dost načuchli, tak nám to přišlo už přirozené dávat do těch firm, jo, v letom. A tím, že potom byl rok 2020, nebo nějak se to lámalo, takže tím pádem jsme měli i to setkání Patriotů na, viz, na téma Vize 2030, tak jsme si řekli, že to uděláme i tu Vizi 2030 do těch našich firm. Jak do Patriotů, tak do personálky, tak do, <těk> do účetky. No. A je to, to jako by, pro mě je to strašně super, já jsem takový ten, že všechno potřebuje nalajnované jo, dopředu, takže takové to, s té mise, proč to děláme, vychází i vize, kam se chceme dostat, jakoby někde v nedohlednu, potom za deset let, potom za tři roky, potom za rok, potom kvartal, potom měsíc, týdenní priority, ale vím, že ne všichni to úplně nastavení, ale mě to strašně dělá dobře tady toto, říct v tom souladu. No, ne všichni jsou takový, no. Já jsem třeba, my se, to jsem vůbec nevěděl, že něco takového jako je vlastně, to znamená z počítačových her. Uh, ale že. Jo, já, já mysl... Takže já my jsme vizi jsme si nějak jako definovali, možná jsme tomu úplně neříkali vize, ale nějaký jako cíl, nebo prostě to, kam jako chci směřovat jako firma. A teď už tomu teda říkáme vize, dali jsme tomu nějakou konkrétní podobu, ještě to nějak jako hladíme, ale definovali no jsme. A si... – No jako vy máte teda, nebo na co jste přišli? To se takhle říká, veřejně, jo? Jmen, Tak. – No, vlastně asi úplně v pohodě. No, uh... Shodli jsme se, že chceme ještě kousí línek porůst, ale už ne vlastně moc, aby jsme jako udrželi vlastně tu, tu nějakou rodinu atmosféru, kterou tam máme, ten, ty, ty blízké osobní vazby, že to je pro nás vlastně hodně důležité, aby v práci jsme měli ten kontakt mm -hmm. tak s těmi, s těmi zaměstnanci a s těmi partnery, prostě že je to no, takový už, užší kruh. A finančně to jsem třeba, na to jsem nebyl připraven, to mě kluci trošku převálcovali, začali vytahovat nějaké čísla, takže za těch pět let bychom se chtěli dostat ještě na nějaký jako dvojnásobek obratu, než máme teďka. Při stejném počtu lidí, jo? Trošičku navýšíme. Zase na druhou stranu, my víme, že máme spoustu děr v té jako efektivitě, že mm, prostě spoustu času nám jako utíká. Mirek dokonce řekl, že většina těch firm, kde on přenastavuje ten, t, to, to projektové řízení, uh, že až třetinu času jako objeví ti lidi, což mm -hmm. jako hrozně moc. Uh, takže i z tohohle pohledu, uh, čili zefektivní to, no a zároveň my máme ještě... – A zdražit na klienty. – Samozřejmě zdražit. – To je super n... reklama pro všechny potenciální klienty třeba a <laughs> pojďte, pojďte k ním ještě, že za rok to bude dražší. – Ne, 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 my jsme došli k tomu, že to vlastně jako inflace sama o sobě udělá. Budeme dělat prostě jako stejné zakázky, jenom prostě ten obrat, když se to připočte, tak to tak vyjde nějak, no. <laughs> Za těch pět let. Ne, dělám si srandu, ale spíš jde o to, že my ještě rostem jako zaměstnanci máme dneska tři koncipienty, Marta bude za půl roku už advokátka, čili tam ještě ta odbornost těch našich zaměstnanců, kteří jsou dneska na těch nižších pozicích, tak se očekává, že brzo budou uh, už jako seniori, budou advokáti vlastně a v tu chvíli ten výkon je potenciálně větší, mm -hmm. takže... Takže všechno dohromady nám to jako dává ten smysl. A přibere nějaké lidi ještě, jo? ale ne už moc. Prostě nechceme. nemáme do 20. No, tak já jsem původně říkal do 20 a teď to začínám snižovat. Filip přišel s tím, že v nějakých chytrých knížkách načet 12, je ten počet tohoto jednotky, kdy jsou schopni ti lidi udržet. To máš i počet vajíček v tom jednom platu takovou no, si koupíš. Tam jich je podle mě 10, ale no? apoštolů přibyl 12. A Jo. To by 12 vajíček. A 10, ne? Vajíček. Ne, ne. No, ne, ne. A to je jedno. <coughs> no, vsadíme, Poči... vsadíme se. Můžeme se vsadit? Ma, um, máš se znám koupit vajíčka, jo? Ne, mám vajíčka. <laughs> Fak mají vajíčka. Ale Des... fakt, 10 kusů. kusů. Aha, no tak je vidět, že v domácnosti si na tom líbne, že já. Teda. Jo, jo, jo. Dneska jsem přetel. Jo, tak to z něj jo? <laughs> To z mě dostal, no. No, kdo nosí v pracovní tašce domácí vajíčka, že? Uh. No, tak teď jsem trošku ztratil, co jsem chtěl říct. No, takže tak, takže jsme si dělali nějakou vizi, pak jsme si dělali nějaké ty hodnoty, to bylo super. Vím, že vy na to strašně bušíte, my jsme na to mm. trošku kašlali, nebo nekašlali, my jsme to měli. My si myslím, že máme jako hodně nadstandardní nějakou tu firemní kulturu, ale my to máme hodně intuitivně a hodně nemáme to tak jako napsané. Mm. A teď jsme si řekli, že by bylo fajn si teda ty naše věci, co všichni nosíme v hlavách, dát na papír. Mm -hmm. Tak se to děje, no. Ještě ty to budem, bude? ty to projde přes no. zaměstnance a ještě nám to poškrtají celé a všechno a jdem znova. Um, jinak doporučuji Mirka Marka i Radku Šuškou, jak dlouho jsme tady hledali někoho, kdo nám jako trošku pomůže, protože my jak jsme s Martinem se potkali i v, s mým Martinem Tyšerem jsme se potkali vlastně v Praze, tak jsme měli při, přístup zajímavým koučům, lektorům, Jo, který, když potom jsme začali podnikat tady, tak už tady tak úplně <coughs> jsme měli problém někoho najít a dlouho nám to trvalo, až teďka, jsme našli to Andéčko, New Dimension. Tak... Ještě tenhle díl je pro něčím dal dražší, že? No, je... To mělo být to plkání Se o tím... ničem, ale ve finále je to reklama na New Dimension. Ano, ano. Takže fakt jako ano. i dlouho, co jsem hledal jako mentora, tak fakt musím říct, až jsem našel Radku, tak je to, je to super. A vlastně možná i pro ty z vás, co toho řešíte, jako poslání vizi nebo jak dá s tím postupovat, tak mě i třeba dost pomohlo, že vlastně oni k nám přišli na management meeting a to byla vlastně ta úvodní vykopávací schůzka, že oni jenom seděli, nic neříkali, jenom poslouchali. Ježíš, na tom jsme dostali strašný karta, že Mirka. Jo, je, měli jste to, jo, jo. A fakt jako až <coughs> až potom management meetingu, tak vlastně na to nastavovali to, co si myslí, že nám může pomoct. Jo? A třeba nám zvědomili to, že strašně, to říct, jako, že řešíme jako sračky, jo? že řešíme to, co se nepovedlo, to co je špatně, a v tom se hnípem. Nám to jo, samé, to, to, mají, to, to, mají, v nějakém manuálu. Jo, asi, jo, jo, tak, tak, to asi nebude, tak to vypadá jako, že to je to je individuálně, a ve výsledku je to stejně asi Přesně, všude. No. to přečíte. No, no, no. Takže to si myslím, že je super, jako v tom že to, co vidíš, slyšíš a na tom meetingu, tak podle toho, že to nám nastavili, a myslím, že nám dost pomohli, no, Protože u nás jako byl dost velký zlom právě z toho, jak my jsme byli předtím v hubu, nebo nevím, kde jsme ještě měli, potom na té Denisovce jsme měli kancel, takové to, kdy nás bylo zrovna třeba, myslím, že kolem těch 15, třeba v té učetce, a ještě to bylo před covidem, kdy, kdy vlastně, já nevím, byli jsme blížně nějak jakoby k sobě, nebo jak to říct, že víc lidí chodilo na ten kancel. Na to, teď nás už je přes 30 a hodně lidí pracují na home officech, tak to je úplně, to je úplně tejna firma v podstatě. Hmm, hmm. Jo, takže teď se to snažíme i přes ten covid to všechno takové jako lepit dávat dohromady jako nějaké ty akce, aby jsme se víc jako nějak poznali, ale ten home office, já to teď nejsem úplně takový, že nemyslím si, že to je strašně tak super úplně, jo? Je to orezí ke zdi, jako jo? že úplně bez home officeu si myslím, že teď to jako není úplně super, ale s úplně 100% home office, jak máme my, tak, tak to není úplně výhra, no. Já za mě je to hodně individuální, no, já třeba vím, že jsem doma jako podstatně mý uh, výkonný zatím. Teď mm. třeba jako s malýma dětma já doma nevím vůbec nic, to prostě nejde, technicky no. to není možné. No. otevřu počítač že jeden mi skočí na hlavu a druhý na klávesnici. No, a takže... tak to mají u nás ty, ty holky třeba v té učitce. Ta personálka je jako výhoda v tom, že domů si na pohovor ty lidi nechceš pozvat asi úplně. Mm. Takže tam jako no, uniký... Zajímavý no, koncept možná. No tak to, to by se mohli jinak čážrovat potom ještě, <laughs> ale mm, te, v té učitce je to fakt jako, že ty holky si to můžou dělat domova můžou být sami a právě naopak my teďka řešíme, jak uchopit to, že Oni se cítí, že jsou přepracované, že jsou doma. Ale a ty výsledku... máš pocit, že by měli makar ještě dvakrát víc. No, no, přesně tak. A potom, když si zapnou časovač, tak oni zjistí, že za den pracují čtyři hodiny čistého času. Ale tím, že oni ráno přijdou, něco udělají, postarají se o děcka, potom se uskočí na nebo něco zajdou nakoupit, jo? A furt mají celý den počítač puštěný, Tak prostě mentálně jsou v té práci jako celý den, hmm. ale ve výsledku pracují čtyři hodiny. Hmm. Jo, a ty, jak ty říkáš, ten výkon, že cítíš, tak ne všichni mají tu sebe reflexy, vnímat, jaký mají svůj výkon a pracovat v nějakých block timech a tak, jakože to jsou takové softové věci, které nejsou úplně rozšířené a s tím celkem dost bohujem, no. hmm. Jo, jo, to, ale třeba co my máme některé jako naši zaměstnanci, tak vím, že prostě home office je úplně to stejné jako office office, že fakt vidím, že tam bouchaj a že když to mají napsané, že to není jako jsem doma, jsem zašitý, ale zvednu telefon, ale ve finále, hmm. že oni fakt sedí a prostě rubou, tak hmm. jako když by byli v kanclu. Takže je to hrozně fakt individuální. Já si myslím, jo. že to souvisí i s tím počtem. Jako říkám, když nás bylo i 15, tak jako to si to, jak to říkal na naší akce Martin Volanka, to si to sluníčko, které svítí do všech rohů ještě a všude dohlédne trošku, jo? No to já chci být právě, no, proto no. chci být. 15. Ne, ale je to a tak, ty těch... to říkáš, jo, u nás teďka se taky cítím, že se to teďka láme, když nás bylo 8, hmm. tak jsem měl pocit, že v... Všichni ovšem věděli, všichni hmm. jako znali každého klienta jménem vlastně, každý viděl, co má kdo zrovna na stole, ale teďka už si některé věci jako vůbec nedozvíš, pokud se na ně nezeptáš a už je to složité. No. A jako, mě už se to... na schůzce stalo, že se bavím jako s člověkem a zjišťuji, že jako se bavím v rámci personálky, zjišťuji, že on je u nás v učitce jako klient, jo? Hmm. To už je že to prostě to neznáš. To, už, to už je trošku trapné. no, jako bylo to trapné. Bylo to, ne, jasný, ale... jasně, jo, tak, tak vidíš. Že Až tak, jsem když... se zeptal, odkud jste se od nás dozvěděl, jako jo, ale... Já jsem předle už... pět let váš klient. <laughs> <to> už... <laughs> jo, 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 ale v jiné firmě samozřejmě, no, takže to už je takové... A ty ne, na, na všechno to... potřebuješ systémy, víš, jako, že už je to takové... A to je, Super číslo těch 150, podle někoho psychologa, teď si nespomenu na jeho jméno, ale fakt je 150 číslo podle někoho psychologa, který říkal, že tolik vztahů, kontaktů si schopný mentálně udržovat, jakože aby to bylo, že já vím, že ty jsi Martin Hickel, že máš děti, že stavíš teďka domeček někde, jako nějaké takové prostě něco o tobě vím. Jsem v té 150, jo, teďka. Teď jo, teď jo. Ne, ale fakt jako, a to mi potvrzení má drahá žena Lucka, jo, teď už mám víc těch členů v rámci patriotů a teď už říká ty už mám problém si všechno jako vstřepat do sebe, jo, že to už fakt naražíš na limity hmm. a někdo to má 150, někdo to má 130, někdo 180, jo, asi různě, ale, hmm? ale je to Já, takové jo. číslo, no. Asi ty čísla nejsou úplně vycucené z prstu, no. Ale fakt to vnímám, že to, tohle to u nás byla jako velká změna oproti prostě před rokem před dvěma, takže je fajn to řešit, no, určitě. Takže vy, co vy teď děláte, krom teda té vize a to, na čem teď budete pracovat? No, my si chceme ty procesy jako zjednodušit, zúžit a, a nějak jako nastavit, že přijde zakázka, ale kdo ji vezme, kdo ji odbaví, kdo odepisuje klientovi, kam se s ní, co se s ní dělá, jak, jak je ten, jak jsou ty, ty trubky jdou, prostě odkud kam to dojde. Protože teď jako nějak to máme, ale jak říkám, je to pocitové mm. a někdy to třeba není úplně jako nejefektivnější, že jsou tam nějaké jako smyčky v tom potrubí, které jsou mm. možná zbytečné a když se tyhle odstřihnou, tak se všem vlastně uleví, jo, a že se nebudou stávat ty situace. Uh, chceme předcházet jako mm. situacím, takové to, já, já jsem myslel, že jste to udělal ty, ne, já jsem myslel, že jste to udělal ty. Víš, jako ne, že by se nám to dělo, no to, to zase tak moc nás není, aby se ty věci ztrácely, to vůbec ne, ale vím, že. Ušetříme nějaký čas, když to opravdu jako delegujem si ty pravomoce, řekne si, ty děláš přesně tohle, ty děláš přesně tohle. Mm. A s tím si myslím, že nám ten Mirek jako pomůže. Ale mm. když u nás Mirek byl, tak říkal, že by bylo fajn vlastně začít uh, u těch třeba vlastně u té vize, že jo, což je mm. ta věc asi možná číslo, to je ta, ta nula. Jo, mm. a pak dojdeme k nějakým těm přes ty hodnoty, dojdem až k tomu a teď si můžeme odpíchnout do toho, jak budeme vlastně nastavovat ty procesy. Mm. Protože já vím, to říkají vždycky, všichni ale já mám prostě pocit, že my jsme trošku speciální firma, že to naše fungování bude vždycky trošku jiné, než každá je vždycky trošku jiná samozřejmě, ale my pořád v sobě máme jako kus toho podnikání, jako opr... vy jste takový hodně techničtí a my jsme prostě takový dost intuitivní, i pankáči pořád. No? Hmm. A to... Chcete zůstat pankáči? Do jisté, už, to ne, do jisté, už to nejde, do jisté, ale ta mentalita těch lidí, kteří jsou na to jako nějak nastavení, ono to prostě funguje, když to všichni tak cítí. A to je to, co říkal Mirek. Když máš dobře nastavené ty hodnoty, tak vlastně nepotřebuješ ty pravidla, protože se to děje samo. – my že na to mám ještě prostor, abych normálně se tě ještě zeptal na jednu věc. Ty jsi mě jenom tak trošku, když jsme jeli právě od jednoho z řečníka z Prahy, jako prozradil, že bys chtěl otevřít nový produkt. Hmm. Tak jak jsi s tím pokročil? Hmm. Nevím, jestli se o <coughs> tom chceš bavit, nevím, jestli se na to není prostor, ale teď, když se tak bavíme, tak si říkám, proč ne? No, tak to je moje specialita něco vymyslet, rozjet a pak to nechat chcípnout. <laughs> <laughs> takže ne, jsem v nějaké jako začáteční fázi, potřebuju, potřebuju teďka nějakou zpětnou vazbu od relevantních potenciálních zákazníků. Takže asi bych řekl, že jsem v. Těsně před tím jaký market research, s no čím už mi pomůžeš ty. Ale v podstatě, v podstatě, jestli to můžu prásknout, není to nic tajného. – Nemůžeš to, to prasknout. – nemůže ne, to říct. V žádném případě. Ne? Mi to někdo vyfoukne ještě. Ježiš, Geniální věc fakt. jsem vymyslel a... <coughs> – Ježíš. Víš o tom, že to není o tom vymyslet věc, ale pak ji zrealizovat. A ah, tak, tak je to řada. Právě jsem mi zhroudil celý život. <coughs> no fakt to, to nemůžeme tady říct, co plánujete. Hele, plánujeme prostě nějaký produkt pro vlastně HR oddělení, uh, nějaké zjednodušení vlastně fungování, samozřejmě jako z právního pohledu uh, a ten mechanismus ještě jako ladíme, nebo já mám nějaké návrhy, nějaký design toho a teď to chci právě jako konzultovat s nějakými HR, HRisty, kteří by byli potenciální zákazníci a to jsem si tak jako, chcem prostě zjednodušit práci uh, HRistům a de facto podnikovým právníkům. Tečka, tak. tečka. Hmm, jo, jo. Dobře, dobře. dobře. Nebude, ne, ne, ne to tady z tebe, dobrá. <laughs> <laughs> tak jo, tak popojedem. Pak to tady řeknu, pak to neud, nedotáhnu, neudělám, no takže si, si na to budou z... ptát a budu by... by... za blbce. Ušel by si na sebe krásný No díky. já vím, no. už tak cítím, že jsem teď zbytečně si udělal na sebe <laughs> moc velkou. <laughs> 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 tak jo, popojedem? Jeď kam chceš, pohoda, máme čas, ne? No, asi, za asi hodinu chci. máš. jo, no. Tak co probereme dál? Hele, nevím, tak co, to členská, co ta členská schůze? Ať se konečně všichni dozví, že děláš to se všemi členy. No já to totiž nedělám normálně, to ne, dělá má drahá žena, naše Kamča, teďka naše Lenka a já tohle to nedělám, já mám na jenom partnery, takže já teďka dělám ty členské schůzky. Takže uh, jsem partner. za... No ne, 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 ne. Uh, takže teďka jak za ludskou dělám v tomhletom krátkém období jí vypomáhám, že ona teďka ženu v domácnosti, stará se o... Ne o jen to řekni, kluka. tři jo. týdny se ti narodil třetí syn. Přesně tak, takže ona teďka na plně, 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 zatížená ženou v domácnosti, na zdraví, tady máme dobrý rum. Hmm. Uh, tak uh, přebral jsem čas členské základny a všech se ptám, že to děláme tak třikrát do roka, jak se mají, s čem jsme jim mohli pomoct, s kým jeho propojit, blablabla, bla, bla, takové, takové věci, takže, takže vlastně to jsem potřeba probrat i s tebou, hmm. Takže to, co asi děláte, to jsem si teďka dost, dost vyslechl v to, co si vyšlo teďka. No a potom říkám, říkám, že bylo dobré, aby na ty členská chce chodili, protože někdy, někdy, dostaneme od těch, kteří ještě nejsou třeba u nás úplně dlouho nebo nemají úplně to správné očekávání, že, že, teda jako se nemoc s lidmi nepropojili. A pak, když se zeptáme a přišli jste na nějakou členskou akci, no vlastně jsme nebyli. A říkám, hmm, tak to je možná to, anebo byli jsme a zkusili jste si projít ten networking, vidíš, to je možná téma, to je to téma jak netvorkovat. Proto se nám někdy stává, jo, mm. že lidé přijde akci. Tak na tu akci a mně přijde, že vždycky v některých věcech se vidíme něco strašně složitého a pořád něco očekáváme, i když je to úplně, jak to řekl, možná, jak ty jsi řekl, že my jsme techničtí, že já to vidím možná moc technicky, jako jo. Já možná v tom mám trošku taky odstup, ale že někdy dostáváme zpětnou vazbu, že jako jo, když už teda přijdou na tu akci, že už teda pochopí to, že aby se s někým potkali, že dobré, aby tam teda přišli, tak potom jako neví, jak naložit, když na té akci, jak se zapojí do té konverzace, jo. Což mi přijde, že... Já nevím, jestli na to dělat školení nebo něco ale takové, To by no, mohla ale... být dobrá beseda nějaká, kde by bylo hmm. jako networking, ale ne networking, ale o networkingu. No. Pozvali bychom tam nějaké super networkery, No, ale, Znám jich pár. Ale, ale já nevím, co na tom těžké, Já nevím ani, na, on to napsat knížku, když to je na jeden odstavec. To je já vím, věty. že to jsou takové věci, které, jako, když si je přečteš, tak samozřejmě, že nejsou těžké, ale potom musíš jako překonat sám sebe. No, jasně, no. no. A to není jako a to všem, bále, to není to všem myslím, příjemné spoustu akcí. Jako, že pořád je... se nám nedaří na ty členské akce. My posíláme networkingový list dopředu mm. a máme tam teď já už nějaké typy jako začátku, ale pořád si myslím, že strašně málo těch členů dělá to že jak jim přijde od nás ten networkingový list, že si aha, tak teď se podívám. Je tam ten člověk, ten člověk, ten člověk, ten člověk. Vezmou si tušku papír nebo, uh, nebo telefon a napíšou si s kým třeba pět lidí, s kterými se chcou potkat. No to, je, to, to nedělá nikdo, ne? Ty no to ty. nedělá nikdo, Děláš to dělám, ty. já? No, no. to dělám já, ale vím, mi to přijete logické, protože co, potom přijdeš na tu akci a teďka říkáš, jo, já se chci potkat s tím, s tím, s tím, samozřejmě, jako můžeš se potkat s kýmkoliv úplně random, protože zrovna s ním budeš, si brát zákusek anebo džusík nebo cokoliv, jo? tak jako pořád se jako nevylučuje. Ale potom už není zjednodušší, když přijdeš za námi jako organizátor, řekl, že hele, chtěl bych potkat toho, toho, Je možné, že někdo z těch nepřijde, tak proto říkám, doporučuju tak pět, jo? Jasné, a tak zase myslím Ale... si, že to už, je, to už zase po nich chceš tu aktivitu, která vlastně jim není úplně jako příjemná, no, no jestli je jako tí... popsat. To znamená, taky tak jim si... networkingový list, tam každý jako zakliká, no? koho jako nějakou fajfku jenom nebo označit. No? Pak to prostě vyfiltruj, dej to na, po akci, tam na akci, tam bude běhat já nevím kam, s Lenkou a s Honzou. A to budou... jsme taky zkoušeli, to nefunguje. Nefunguje to. to nefunguje, ale spíš jde o to, že já nevím, mně to přijde, že potom máš jednodušší to, když víš, s kterýma pěti lidmi se chceš potkat a přijdeš a řekneš za organizátoru, hele, chci potkat těch pět lidí. Ukážeš mi, jsou tady přišli, nepřišli, kdo to je. A jeden z těch, nás, organizátor, přijde: hey, Dobrý den, pane XY, no, tady je ten člověk. On se s váma chtěl potkat. A, a, ježíš, no to je hrozné. Představ si to, že řekneš, jako, že vezmeš introverta a uh, to, že sám nepřijde za tím člověkem, jako samo o sobě něco vypovídá. A když vezmeš toho introverta za Límec a dovedeš ho a řekneš: Tak tohle je Honza a tady prostě Peťa se s tebou chtěl potkat. A odejdeš. No, ty no ale počkej, to tak je katastrofa. To člověk člověk se je se Já jsem to ještě nedořekl, jo. To je ta jako první věc, jo? že víš, s kým se ses potkat. Ale potom, jako, ty musíš vědět, jako s kým se ses potkat. Ale proč? No, a, no jako, a potom už přece není nic jednoduššího, když jenom řekneš, já jsem si vás našel, protože. Nebo já se s vámi chci potkat, protože. A to máš tu první, jako jednu, dvě věty, které jsou otevřené, upřímné, přirozené, jednoduché a. Nebo když řeknu úplně blbě, jako uvidím tam někoho s, názvem firmy, který mi přijde úplně divný, říkám já, jsem, já jsem vás musel potkat, že já si myslím, já nevím, jak se jmenuje ta, vaše firma, mě fakt zajímalo, co teda sakra děláte, jako třeba. To je dobré, víš co, ty, a ty ono, ty potřebuješ tu první větu a ty potřebuješ ten otvírák a on to nemůže být vždycky takhle, podle mě teda, takhle otevřené, potřebuješ trošičku jako, že jo, půdu, než tam, než s tím biznesem, který s tím chceš udělat. Ale jak, jako, já nevím, já, já, vždycky, co mi fungovalo, je otevřenost, upřímnost. A to jsou na No, jo, jo. jako, přece, jako ty se radši budeš bavit s někým, říká, ale pane Hikel, já jsem se dělal vaze 13 advokátů a já mám super software, který vám chci prostě prodat. No, to je boží, to kdyby si takhle někdo přišel. A když, docením, když no. no. No, ale když jsi na té akci, tak co, dáš mu těch pět minut? Jo, jo, stoprocentně, jo. Než abych přišel, pane Hekel, Dobrý den, Ježíš, je, vy máte tak krásné logo, jak vy se máte, co dneska a teď a bla, bla, bla. bla. Víš, jakože. Ale je to frajeřina, chce to koule, cool, takhle prostě přijít a říct, já jsem si vás našel, protože vám chci prodat svůj produkt. Protože já si myslím, že to bude pro vás dobré. No, já vím, ale tohle chce jako velkou dávku vlastně odvahy. No když řekneš, že z těch všech lidí, co tady je, jsem si vybral vás a další tři, jenom vy jste tři, které jsem si vybral, s kterými by se chtěl pobavit. Dáte mi svůj čas. hezký návod dává. Jako štěchka. ve výsledce no. výsledce Ne, já, že ne ty, já souhlasím, ty jo. Ty jenom... Nejsou těžké? Já vím, okay. že to je jako kdybych učil prostě chlapy, stydlivé kluky balit holky. To přijďte na bar a řekněte, ty se mi moc líbíš, nešla bys zítra prostě jako na kafe. Jasně, takhle jednoduché to je. Ale proč to všichni nedělají? No, protože je to těžké to říct, protože to chce jako obrovskou dávku odvahy. Hmm. A zároveň, když to je bez kontextu, tak to někdy vyzní trošku blbě. Hmm. Stejně jako uh, když prodáváš ten biznis jako přijít jenom tak, ale hmm. já dodávám takové a takové služby a chtěl bych je dodávat vám. Není často otevřenost super, se cení, ale někdo volí jako opačnou strategii. Přijde, pokecá o, já nevím, o kole nebo o fotbale, nebo o dětech, o stavbě domu a pak, když cítí tu hmm. tu, tak řekne, hele, a víš co, vlastně hey, asi, já, asi já, dělám tohle a tohle. Asi souhlasím. A to jsou jako různé strategie, jo? Jako, si nemyslím, že na to existuje asi, jednotný Asi, návod. asi souhlasím, máš pravdu. S tím, že podle mě ten jmenovatel v tom že to musí být přirozené. No, tak. To nebo to. Samozřejmě, jak bych to řekl, důležité je to udělat. Hm? Jo. Ať už jednou nebo druhou cestou, jako když, kdybych já za někým přišel a bavil se s ním půl hodiny o počasí, tak asi nebudu takový přirozený a budu se na mě dívat divně. No, to jo, to, když, to, když to neumíš, se bavit jo. půl hodiny. Ale o na počasí, druhou stranu prostě děj. fakt jako mně přijde, že to je ta nejjednodušší cesta. Když vlastně i u nás, jako co máme ten, jak bych to řekl, tým, co se stará o ty klienty, na příští firmu máme, tak říkám, hele, když nevíš, udělej to upřímně otevřeně. Hmm. Jo, jo, jo. že a hledáme zatím složitosti, zbytečně se s tom papláme, pak tam nejsme svý v tom, víš, jakože, a přitom to je ta strašně jednoduché, nebo teď jsme měli, teď jsme měli feedback, jako, tam byly takové ty hloučky, a já se nevěděl, jak, jak se k tomu hloučku přidat, hmm. víš, jo? A to je fakt, a to, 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 to jsem... a to, a to říkám, ty brdio, ale jako chápu to. Zakažte hloučky. chápu to. Na druhou jsem si říkám, prostě v tu chvíli, a to je přesně asi o tom, jako no, prostě přijde a říct, hele, tady vidím, že se zajímavě o něčem bavíte, můžu se k vám přidat? A teď dokáže si představit, že někdo se hloučku řekne, hele ne, vy tam běžte zpátky do toho kouta. Já tomu rozumím, ale podle mě ty nechápeš, jak fungují jako lidi, jak funguje lidský stud. Nebo... To, a je to taky tohle jste říct, je, to tam, je tam je hlouček šesti lidí a z toho jeden je miliardář Martin Hausenblas a ty tam hmm. jako přijdeš řekneš, já se tady k vám přidám, protože mě zajímá, co se bavíte. A prostě z těch sedm lidí, co se tam baví, tak najednou jako stočí oči k tomu jednomu. Jasně, že všichni jsou rádi a nikomu to nevadí. Ale lidi prostě třeba někteří na sebe neradí, hmm. tak strávají pozornost. Jako asi rozumím, ale asi jiný recept nemám. No, já taky ne, však je to, já myslím, že. Jiný, recep recept asi nemám. Každý, si, to, každý to... si, musí jako najít ten svůj, ale jako asi se shodneme na tom, že nikomu uh, to nebude nepříjemné, když ho kdokoliv mm. přijde oslovit a otevřeně mu řekne, jako proč mm. tam jde, ať už otevřeně v tom smyslu, že tohle je zajímavá konverzace, chci poslouchat a chci být blíž než tady za ramenem uh, no. posledního stojícího, anebo uh, přijít otevřeně s tím, že chci prodat mm. nějakou věc nebo mám nějaký příspěvek do té diskuze. Hmm. No, pak si myslím, že to všichni ocení. Tak možná, hmm. když si tady tohle něco to tak ti lidi se budou trošku možná méně stydět. A, hmm. um, Takže to je ještě věc, na to musím asi zapřemýšlet. Já no přemýšlím, ne? jak to udělat jako z hora, jako jak tomu pomoct, aby to bylo zjednodušení pro ty lidi, ale to až někdo vymyslí, tak tak bude bohatý. No? Protože to si myslím, že vyřešil už to někdo, jako, jak fungují standardně ty networkingové, ty networking, to je hrozné slovo, ale že? už networking, networkingu tě... mě vždycky jako zaraží to, že všichni tam jdou s ním, aby networkovali, ale nikdo se, jako všichni čekají, že všichni přijou za tím člověkem. Jakože všichni přijou za mnou. Hm. Jo, a tím pádem prostě Málo kdo prostě říci, hej, já jdu za těch. Proto fakt já doporučuji, já nevím, já nemám jiné řešení, doporučuji, najděte si pět lidí, které tam chcete potkat, udělejte si tu přípravu předem, mm. řekněte si, proč je chcete potkat, že to není tak jenom, že jste si je vylosovali náhodně, ale protože, hele, díval jsem se na web v tomhle, v tomhle, proto se s vámi chci potkat. Mm -hmm. Pak jděte za těmi organizátory a ti vám pomůžou, řeknou, hele, tady je ten, protože s vámi se chce potkat, dávám vás dohromady, dejte si tady kafe, třeba něco vymyslíte, jo, my vás jako to propojím. Ja, jiný, jiný já jiný, no, no. jako dobrý návod. No, já teda přestávám souhlasit tam, kde, když se sám stydím tam jít, tak jít za organizátorem, aby mě tam jenom dovedl, mi přijde prostě horší nebo úplně stejné vlastně. Mm. Tak když už jako zajdu za organizátorem a představím tady tomu člověku, tak to už zvládnu sám. Ta situace je dost taková jako hraná a vlastně mm. podivná, jo, že si myslím, že to spíš bude nepříjemné. Ale jo, jako souhlasím... Uh, nevím, jestli my jsme v pozici, aby jsme dávali nějaké jako networkingové rady, já si o sobě nemyslím, že jsem nějaký jako master networker, ale uh, myslím si, že je fajn si jako říct, hmm. s kým chci se potkat, podívat se na ten list teda dopředu, pak si říct, jako s kým se chci potkat a proč se s ním chci potkat a možná uh, říct nahlas, že vlastně nikomu není nepříjemné, když ho někdo takhle přijde oslovit, to třeba se to zlepší, no, nevím. Hmm. Ještě v tomhle tom ta naše networkingová kultura ještě pořád máme co dohánět, no. Nebo tomu přestaň říkat networking. Možná, no. Protože to už je takové, že tam cítíš nějakou jako to tu takové. povinnost, nebo mi se to slovo nelíbí hrozně. Networking a work-life balance, to jsou divné slova. A vaše, ještě? Je? <laughs> no. Tak co po pojedem? Jen jedem, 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 jo, no, pohodě. Dívej. Tak, co další téma? Ty, to ty byla říš... tohle byla ta tá? tohle byla ta členská. Uh... No to jsme úplně zbočili, ale úplně jinému tématu. no, ale. No. Tím pádem jsem... Co nového, tak už jsem ti říkal, na akce chodíme. Uh, na volejbal. Já, chod, já, chodím hodně na akce, jestli jsi si všiml teďka. Jo, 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 myslím, jo. že budeme mít jako jednu z top účastí, možná, ne? Letos třeba. Ty no. To jo. Zatím jsem nevynechal, myslím, ani jednu. No, máte dobrou účast. No, na volejbal, ať máte tým? No, tým, volejbal. Třech lidí? Volejbal určitě budeme mít tým, že to jsem chtěl v pondělí na poradě probrat, kdo půjde a kdo se obětuje. <coughs> Jo, volejbal bude super. Budeme tam mít poprvé DJ, takže bude i after party. Bude tam otevřený bar, bude teplo. A je to na Varenské zase? Zase na Varenské. Jo, takže bazén, bazén Tam bude. Budou zase kroupy padat? Nebo? To uvidíme, si objednáme pro budžetu. Jo, jo, a, jasne. takže těžko říct. No a je to den před vysvědčením, takže předpokládám, že spousta lidí ještě na dovolených nebude. Takže... Víš, kdo mi to říkal, že Loni měl problém ráno dítě odvést do školy? <laughs> Ty. Ne, ne, ne <laughs> Myslím, že. <laughs> Já určitě ne. Ale někdo mi to teď na, na, besedě říkal, že posledně to taky bylo den před vysvědčením, jestli se nepletu a že ráno nemohl sednout do auta a zavést dítě, aby si zajelo pro vysvědčení. Takže bacha Ano, a... i to se stalo, i to se stalo. Ale zase, když použiju to s networking, je to, je to, super poznat. Očekáme nějakých 25 týmů. Je to už nejnetworking, networking, to už jenom ani večíra, když tam niče ale, ale fakt, jako když hraješ proti, to už potom... Ty hraješ proti někomu, tak ty už tu firmu znáš, víš, jakoby, hmm. uh, už je to, a když si jenom no všichni to je v tom tričku a v těch šortkách je to Či... něco jiného než jako v nějakém saku, že? tak je to úplně neformální a. Já nevím, no, jako. Tak volejbal je určitě, vaše mm, možná nej. Nechci říct nejlepší akce, ale určitě o největší zájem, ne? No, pak ještě o ty naši výročí narozením, protože tam může to i bez toho sportu a. Tam už jenom lije. Tam může to zúžený záběr těch věcí, co jo, se tam provádí, jo. Takže... jo, takže volejbal my určitě budem a těšíme se moc. No, myslím, že to... Ale my jsme pravidelní účastníci. My ano, jsme ještě ani jeden nevynechali, jestli Cesně, se nepletu. Správně. Takže na volejbal se vám počítám. potom v půlce srpna máme tu naši oslavu narozenin. No, a tím se dostáváme vlastně k, možná k tomu setkání a k těm podzimním akcím, které nás čekají. ještě. Mm -hmm. že? V září, samozřejmě, akce v Rejnetu opět na mm -hmm. obchodní témata, na Success Stories, co se tady staly v regionu, úspěšné obchodní pecky, se můžete těšit. No, a možná teďka hlavně o tom setkání, co se ještě chtěli vlastně popovídat, že? Že máme za sebou vyspovídání některé řečníky. A už jsou nějaké ty videa venku, Nejsou, ne, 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 nevím, to ten podcast, ale během června chceme to celá otevřít. Uh -huh. Takže budeme mít zase tři velmi zajímavé, vele zajímavé hosty, které si tady vyspovídáme. Martin Hekl bude spolu, se mnou spolu moderátor a proto jak nám do ty podcasty členské besedy, jak se máte se na to těšit. Uh -huh. A, tak možná pojďme si popovídat o tom. Jak, možná se ti zeptám, jaké to bylo pro tebe. Teďka mít poprvé tu přípravu s těmi řečníky. Se některým jsme jeli do Prahy, některým do Třince, někdo je tady po Stravě. <ký> Ale bylo to super. no. Já musím říct, že nejsem ten typ, co. Já jsem na ty besedy <laughs> moc jako nechodil předtím, uh, ale teďka vždycky, když tam jsem a bavím se s tím člověkem, mám s ním tu přípravu, tak si z toho odnesu hodně. A musím říct, že skutečně jako vnímám, že v rámci toho setkání Patriotů. Uh, ti řečníci jsou vybíráni jako velmi uh, pečlivě, až to jsou skutečně jako špičkoví, jak to říct, špičkoví manažeři nebo jako top, top v té svoji kategorii. Takže jsem, jsem až si jako docela čuměl, no, když jsme byli u Václava Nováka v Praze. Přichy Možná my... bychom to mohli už prozradit. aha, my to, pro... my to, my to budeme takhle, to ještě není prozradit. Ne, ne? no, tady to můžeš teďka naplno tak, říct, tak, uh, tak říkej, Bubínek jo? a prvním řečníkem je – Pán? – Václav Novák. Mm -hmm. Teh je asi dost v Česku, tak možná ještě trošku… – Typické české jméno? – Ty teď trošku ještě uvedeš, kdo uh, to je. – Nejlepší český interim manažer. Má za sobou přes 20 velkých restrukturalizačních podniků. Tady zachraňoval třeba Vítkovice, Setuzu, ČSA, různé velké firmy, které prostě byly před krachem. On tam přišel, udělal restrukturalizace té firmy, zachránili… Jo, takže párkrát se dostal i do Financial Times. Člověk s velmi zajímavou životním příběhem, nebo jak to, jak to, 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 nazvat, kdy on je vlastně narodil se na Slovensku, vyrůstal v Čechách, emigroval do Kanady, stal se americkým občanem a vrátil se zpátky přes Rakousko, kdy v Rakousku proto, jako... Učil máky derivovat, nebo co to říkal? Přesně, přesně, hmm. no a dokázal i potom prodat úspěšně firmu za velký ranec peněz, kterou restrukturalizoval. Takže tak možná jenom na úvod. Tak byli jsme u něho v Praze. No, bylo Jak, hodně... Jaký máš z něho pocit, dojem? – Hele, bylo to hodně obohacující. Tady ti, ti lidi... Já co jsem se vždycky setkal s nějakýma miliardářema, tak musím říct, že navzdory tomu, navzdory těm, které vidím v televizi s kterými třeba bych jako úplně na pivo nešel, tak ty, s kterými jsme se potkali třeba teď my v, v průběhu naší spolupráce, tak byly hodně zajímavý. A právě Václav Novák mi jako bavil dost, jednak tím, těmi nějakými svými mm, názory, které často byly takové hodně byl takový jako hodně bezprostřední a neformální člověk, což mi vyhovuje. Mm -hmm. líbilo se mi, že jako se ne, nebál se jako vymezit ke spoustě věcí. A tak to asi, když si na všechno měl poučky, že? Když si měl ty... na všecko, odpočítával na prstech, všechno měl jako, že hele, a tady jsou tři typy lidí, pět typů zaměstnanců a to bylo boží, ale by bylo vidět, že on to má skutečně že to vlastně jako má 20 let, to, to testuje a že mu to jako vychází. A to, oni, to jsem si všiml, že oni mají tady, ti velmi úspěšní lidi vždycky mají nějaké svoje, ne mota, ale tady tyhle ty... Zažité postupy. Tak, nebo tak, tak. A pořád si jako o... Třídění. A mají ty, to, to jsou, a pak to, chcou, pak to, chcou, všichni vydat v té své knize na konci. No, ale většinou jsou taky takový ti, prostě, abych to řekl, že jsou ostří, že? že prostě... No, jako... Je, tak je tam to sebevědomí, je tam ta odvaha, jinak by se nedostali tam, kde se dostali a zároveň to, že tam jsou, uh, tak um, jako podporuje ještě tyhle ty, uh, nějaké vlastnosti nebo názory. Takže to, takže to mě bavilo hodně. Musím říct, že jsme tam byli jak dlouho dvě hodky, přišlo mi, že to utěklo jak 20 minut a ještě bych ho vydržel chvilku poslouchat teda. Hmm. Nejlepší krizový, zjede, nejlepší krizový manažer v Česku. No. Jsou jak to zvládneme za tu půl hodinku, co na něho máme na tom bodu? No to vůbec nevím, to, no. to bude těžké. A ještě, ještě jedna věc, všichni tady ti lidi jsou strašně ukecení. Mm. Jako, znáš někoho tady z těch jako vele úspěšných lidí, kteří by byli jako mlčenliví těho šlápci? Mm. Vůbec ne, že No, Myslím a to v dobrém teda, jako nemyslím jo, to, jo. že by nás nepustili ke slovu, ale že jako opravdu je když jednoduché... Jsem, oni je... Když se dostali do toho svého flow, tak, prostě, tak, on tak, už tak. ví prostě a chápou. No. Jenom možná tady k tomu ještě panu Novákovi bych chtěl doplnit jednu věc a to je taková osobní zkušenost, že je s Martinem Tyšen, když jsme začali podnikat, my jsme chtěli dělat ty restrukturalizace, mm. jo, že prostě opravovat ty firmy a že to je super. Jako pár směři, a chtěli jste to dělat proto, proto, že jste ho někde viděli, že jo? No, my jsme to chtěli dělat a pak jsme ho i viděli, jako to se nějak sešlo nezávisle na sebe. A pak jsme říkali, ty brdio, a vidíme, tento to dělá a k němu půjdeme do učení, že prostě se přihlásíme, uděláme pár projektů s ním, on nás něco naučí. To. A my jsme se tam nedostali ten pohovor přes pana jeho kolegu a to, Nedostali jsme se tam, jo, a nakonec se nám to naše podnikání víc rozjíželo a to, takže říkám, tak dobře, tak budeme si udělat tu svoji firmu a to a to. No ale dívej, a dívej, nakonec se mu přece jenom vecpal do kanceláře. A věcpal jsem se mu, no. No, Jo, Takže to je takové zajímavé ještě, že fakt jako, jak ty cesty, jako kdyby jsme se dostali na tu schůzku, tak možná, víš že ten, nakolik to, že se tam dostaneme, dostanete, to i změní život, takové, takové ty etapy, že to je strašně zajímavé v tom. Tak, tak teď, tady už to, te, teď už ale hodně filozofujeme, že, no, že Takže to mám takovou osobně ještě takové nějaké poutu k, to, k tomuto řečníku. No a, a, co by ještě asi k němu řekl, že si myslím, že jak máme takovou ten fotokoutek, vždycky máme ty bublinky, mm. tak myslím, že tentokrát tam bude opravdu hodně těch pouček, jako nevím, co on to má, ty P různé, nebo, nebo takové ty 3, 5, 6, nebo jo. tady těch. No. Těch hlašek do bublinek bude mít souřadu, nevím, kterou asi vybrat, ale ale bude to fakt záživné. No. Jo, jo, jo hodně mi připomínal teďka, když jsme měli minulý den besedu s Martinem Hausumblasem, tak to bylo hodně podobné, protože ten za, za sebe taky jako si jeden bonmot a jednu poučku za druhou a všechny byly vtipné, pravdivé a hmm. často hodně takové uh, ostřejší bych řekl. No. No? Ale všechny byly boží, že? Jo. Kolik si jich všichni jako zapamatovali jo. nebo poznačili. Takže v tom vidím jako velký průsečík třeba mezi nima. Jo. Takže si myslím, že to bude perfektní, no. Václav Novák bude určitě hodně zajímavý řečník. Jo. No a potom jsme byli s dalším řečníkem. To jsme jeli do Třince. za paní primátorkou Palkovskou. Tak. A proč jsme se ji teda vybrali? Jednak není úplně z toho biznesu, ale na druhou stranu si myslím, že ona... Jako takové ty biznisové, jak bych to řekl, nevím, to správné slovo, ale jako chování, no prostě takové ty prvky v sobě má, mm -hmm. že ona právě jako není to typický nějaký úředník, nebo jak to říct, jako někdo, kdo si třeba já si představím lidi se státní zprávy trošku třeba jinak. To. Jako na, ne, ne, to ani státní zpráva, to na to samozpráva. Samozpráva, samosprává, nebo jak je to správně. Jo, ona má takový ten drive v sobě, to už vidíte, že prostě je člověk, co má tu energii, co má tu vášeň v sobě, prostě dě, věci dělat, posouvat. A byla vlastně popáté za sebou zvolena jako uh, popáté za sebou jako primátorka Třince uh -huh. za místní združení, myslím, že osobnosti pro Třinec, takže ne za, za nějakou velkou parlamentní stranu, to ne. A my se vůbec nebudeme bavit o politice, my jsme apolitiční, my se spíš budeme bavit o to. Jak teda dokázala ona ty věci prodat těm lidem, protože ji jednak zvolili, jak dělat i nepopulární věci řešení? A taky mě zaujalo, že hned jako první věc, co nás že ty svoje poučky nebo svoje pravidla, které se vytvořila vlastně nějaké. Stejně jak pan Novák mají úplně to totožné prostě. Ano, já ještě trošku jako doplním ten kontext. Ono Možná si ne každý jako představí, když řekne, že pětkrát zvítězila v těch komunálních volbách, co to vlastně znamená. Mm -hmm. ona, je, ona je 16 let v jedné kanceláři a je nejdéle sloužící primátor v České republice. Mm -hmm. jo, což je docela úlet, protože tohle ty, je to přeci jenom trošku jako politický post, by se dalo říct. A. Tohle se mění často i s nějakou jako náladou ve společnosti nebo i s ohledem na to, za jakou stranu třeba ten primátor je, tak paní Palkovská má tu výhodu, že je vlastně za jako svoji vlastní stranu. Mm -hmm. Nicméně i s ohledem na to, jak se mění vlády a tak dále, tak ona pořád v tom třinci drží a pořád vítězí, což je jako fakt unikát a je to vlastně trošičku už fenomén, že prostě v třinci je takováhle stabilita na magistrátu. Takže hmm. to si myslím, že jako stojí za to. Ona byla hmm. místo starostka, nejdřív byla radní, pak byla místo starostka 8 let a od roku 6 je starostka do roku teďka myslím, že 18 a od roku 18 je primátorka a ten přechod tam byl jenom proto, jestli se na tak 13 předtím nebyl statutární město, čili neměli primátora, čili ona byla hmm. starostka, takže to byla ano, stejná kancelář, jenom jako jiná, jiný, jiný no. název funkce. Takže de facto od roku, no, 25 let je ve vedení města. No. To je. A když jsme se jí zeptali, jestli to furt baví, ona říká, no, to je jak ta, jak říká, jak zahrádka, že nejdřív vyplní, vy, jak, jak se říká, vyplaje, vypleje. pak urovnáte to tam, zasadíte, pak vám to roste, když to roste, to vidíte, jak to pěkné, dodáváte další. Zajímavé. No, je to, jako... syndrom vyhoření nikde normálně. A jednak u paranováka, jednak u u paní Palkovské, ten syndrom vyhoření si myslím, že nikde má naopak. I pan Novak říká, mě baví porážet ty čtyřicátníky, jo, nebo prostě hmm. je vidět, jako, že ho to baví prostě, to nedělá jako, aby by, on chce být nejlepší, ale nedělá to jako, že, že jakoby, že, ten, ten by proč, ale že ho to prostě baví. Hmm, tam, a to, to tam, paní tam, Palkovské, jo? že... – Je tam ta vnitřní motivace, no, tak paní Palkovská nám to vysvětlovala, že právě vidí ty výsledky za sebou a že některé ty projekty se táhnou třeba 10 let, já nevím, co tam, nějakou tu reko, rekonstrukci, tak, přesně takové věci, trvají dlouho a často si to ti primátoři přehazují, ale ona je u toho od začátku až do konce, má podporu obyvatelstva, má podporu partnerů e, toho města, takže ona... – A ona má 5V, ale to nebudeme prozrazovat, co je. – No to, to ale, neprozrazujme. – Ale 5V nám prozradí, co znamená, že? že – Jak to bylo, Václav Novák měl 3P a, vě, a paní Palkovská měla no, 5P? – Říkám, ty bublinky to bude plné na, to, na, na, na ty fotky. Pětve, V. Teorii V. má paní Balkovská, když se kouknu a ještě... určitě najdu i toho nováka rychle. Očkej, očkej. Ty měl pět kategorií lidí. Pět kategorií lidí? No. Pak tři něčeho a pak dalších pět něčeho. Jo, to měl. <laughs> to bude super. No, takže já si myslím, že tu půl hodinu na každého jako strávíme, i kdybychom měli strávit jenom tady s těma jejich poučkama. Silný destilát, no, musíme udělat. Že, že, to bude, že to bude zajímavé, no. Takže si myslím, že je hodně na co se těšit. A tady vlastně jsou nějaké dva pohledy. Jednak ten, ta, ta, ta sou, ryze soukromá sféra, kterou reprezentuje vlastně Václav Novák. A na druhé straně Věra Palkovská, která je vlastně ve sam, místní samozprávě. Nicméně e, není to jako podnikatel jako takový, ale ty prvky jsou tam vlastně dost podnikatelské. Musí přesvědčit, de facto její voliči jsou něco jako její klienti. Hmm. Ona je musí přesvědčit, že jí mají dát tu důvěru a ona jim potom musí vracet. To znamená, no. budeme se bavit o tom, jakým způsobem ona komunikuje, jak dělá nějaký marketing. Navzdory tomu, že zrušila si sociální sítě, tak přesto jako její marketing hmm. je velmi silný v rámci toho města. Takže si myslím si, že to bude hodně zajímavé. No, ne? jako těch témat tam bude celá řada, no, ale opravdu, možná to jsme zatím ještě neřekli, tématem vlastně celého setkání je prodej. <laughs> Ježi, počkej, to je jak motáme teda, takže... To je vůbec nevadí, je to Při... prostě prodej uh, sebe, produktu, vize a to u každého z těch tří řečníků prostě si myslím, že je velmi silné, že Fakt, uh, a to, to nám tady v regionu strašně chybí, proto jsme to dali jako téma, protože tady máme neustále problém se prodat, ocenit. Uh, jít na trh a to ti lidé, co budou prezentovat na tom setkání, to v sobě mají a můžou nám předat. Jo, je to tak. A jsou tři teda, máme tři ty podnázvy a myslím si, že nám to tak jako pěkně vyjde, jakože prodej sebe, produktu, prodej vize. vizi, Prodej sebe necháme teda, to, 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 zní jako ta paní Palkovská, kde ona opravdu ten její vlastně brand je ona, protože lidi, ti lidi volí. Prodej vizi, to jsme probírali velmi podrobně s panem Novákem, který vysvětloval, jako když chce tu firmu prostě dostat z, z toho dna, tak musí těm zaměstnancům jako vysvětlit, mm. jak to vidí. A vidí jsme zpátky u těch vizí, u kterých jsme začali dneska. Že? že? jim to musí jako prodat, a oni tomu musí věřit a musí jako třeba i zatnout zuby a dělat nějaké jako nepopulární kroky s tím, že skutečně cítí tak silnou tu vizi, že zatím jdou. Takže mm. o tom prodej vizi bude mluvit spíš pan Novák. No a prodej produkt. To máme našeho třetího řečníka, tím je Petr Jan ze Spray Visionu což je uh, velmi úspěšný, zajímavý startup tady v Moleskoslovském kraji. Já který myslím, byl... že jeden z úplně nejúspěšnějších tady poslední doby. Ne? No, jo, byl zařazen mezi top 10 startup MSK a Petr je fakt uh, jako uchvatný v tom, jak dokázal tuto firmu vybudovat, uh, prorazit s ní na trh, dostat do černých čísel a teďka vlastně, nebo laicky řečeno, jak, možná to řeknu teďka trošku blbě, ale jako laicky chápu, oni prostě vytváří nejenom software, software, ale i prostě celé to řešení, jak když někdo má lakovnu na cokoliv asi, tak vlastně ušetříte na té barvě díky těm programům a těm toho jejich softwaru, systému, že nanese eh, optimální množství barvy, aby ten produkt, ten produkt byl Dobré a vy byste ušetřili náklady. A tím teďka expanduje po celé Evropě, nebo možná světa. Teďka chce otevřít i trh ve Spojených státech a raketově rostou. Jo? Takže Petr dokázal vlastně vytvořit jako kompletní produkt, který prostě je škálovatelný a který tady může rozvíjet z ostravy do celého světa. Což jako málo kdy komu se tady povede, jako jo, na to nejsme tady ještě úplně tak stavění, že, hmm. že vlastně uděláš pro o z můžeš už škálovat a si tady, jo. Takže samozřejmě je, je rozlítaný po celém, po celém světě, bude obchodní týmy, lidi, kteří to budou dále, dále posouvat a, a to je něco, něco naprosto unikátního, fenomenálního, prostě, co, co bychom tady měli jako dělat mnohem ve větším měřítku z více produktů, jako tady. – No, takže, takže jsme to teďka už jako proflákli všechno, všechny tři řečníky a vlastně i to celkové téma. Mm -hmm. Kolik zbývá? 4, 5 měsíců? 6? – 9. 11. máme setkání, takže ještě máme nějaký čas. Mm -hmm. Nicméně, nicméně... – Ne celého půl roku, no. – Už teďka v černu začneme s takovou první volnou, abyste o tom věděli. Samozřejmě v první řadě dostanou lístky naši členové a pak myslím, že nějakých 100 lístků půjde jenom. Do nějakého volného prodeje pro nečleny, mm -hmm. nebo tak, takže těch míst v tom, ono se to nezdá, ale v tom pokladu, kde to budeme mít opět, těch míst za stolík není. Myslím, že nějakých kolik, 400 něco. Jo, a z toho máme nějakých 100, 130 členů, takže ono, ono to bude rychlevé. No, tak mm -hmm. doufejme, takže aspoň to tak bylo. A tak nevím, jestli to bylo řečníky nebo tím rumovým barem, ale rumový bar pravděpodobně bude znovu taky, takže myslím si, že tím to podpoříme. Mm -hmm. A plus ještě bude dalších pár nějakých nových vychytávek, které se můžete těšit, ale, ale myslím si, že to bude o, zase o stupínek lepší než minula. Tak fajn. Tak doufám, že se se všema uvidíme 9.11. v pokladu. Super. Tak jo, tak asi to dneska tímhle uzavřem. Naš, tu naši speciální epizodu. No a příště snad uh, s nějakým zajímavým hostem příště už snad dorazí, no. Nebudem prozrazovat teda, kdo to byl a vyřídíme se to s ním příště e, do éteru Tak jo, mějte se hezky a zase příště na Nejte Mějte se, patrioti.